Swords of Sodan je hra na Mega Drive. A je mi to nějaký povědomí tohleto jméno. Ale spíš jako, že jsem to jenom někde slyšel nebo slýchával, ale že bych to hrál, to určitě ne. Takže uvidím, co to bude. Bude to něco s mečem. A vypadá to jako nějaká plošinovka, že by to mohla být. Něco jako Rastan. Bych si tak tipnul teďka. Takže já to odstartuju. Počet hrdinů. 3, 5, 7. Jo, to budou životy, takže dáme na nejvíc. Obtížnost. Normál, easy. Dáme normál, pak budu brečet a přepnu to na easy. Ženská nebo chlap? Bereme ženskou. Jsem to ani neprohlídám, co se to označí. Takže něco... Co se to děje venku? Asi leje, nebo co? Jaký divný zvuky. Moment. No, leje jako blázen. No, takže to jsme si nepřečetli. Něco ve městě. Městská brána ze zdola nahoru. Zajímavý efekty. Zatím to vypadá pěkně, teda. Ježíš, velká postava. Kostra, ona je živá. Nejenom se houpe. Můžu skákat. Sekání, no tak teď už to vypadá o mnoho hůř, teda. Něco se beru. Vitalium, to bude životnost. Ethereum. Už to pauznout. On tohle nevypadá vůbec hezky. A ten začátek byl takový suprovej úplně. Co to je? Co to jenom projdou a nechají se zabít? Jau! Aha, se můžu takhle otáčet. Skákáním se můžu otáčet, když držím a dám do strany. Vraťte se, já vás chci zabít. Ježiš, oni jdou po dvou. Pojďte. Počkejte, neblbněte zase. Nestačí držet? Nestačí. Něco z nich vypadlo. Solarium. Já se můžu otáčet i tím sekáním. A jediné, co tady můžu dělat, je takový... Je sekat jenom. Já můžu mlátit po hlavě. Píchat do nohy. Se ke mně asi skoro ani nedostane. A po hlavě. To není dobrý. Tohle bude lepší, tak. Tohle si teda vemu. Nevemu já. Já vemu. Ethereum. Měl bych je nějak používat, ty věci. Mám jenom pauzu. Jo, teď jo. Tohle je Vitalium, že jo? Tak já to chci. To mám asi vybraný. Odpauznu. Vypiju. Síla byla zvýšena. Aha, a tohle. Teďka už mi to tady nepíše, co to je zač. Žádný efekt. Žlutá flaška. Kouzelný zapr. To asi zabije všechny na obraze. Vitalium si vemu. Sakra, venku se dějou divný věci. Takový divný, jako... Říká se tomu déšť, ale... Takový kravál, to slyším i přes sluchátka. Síla zvýšená. Teď ho zapíchnu. Zabíjej ho! Ona neseká, co děláš? Au. Mě to vykuchalo. A ještě život, další. By měli umřít rychlejš, ne? Když mám ty dvě flašky vypitý. A nebo tady na novém životě už to nemám zase. Jak to poznám? Hit 25. Hydrodium, nebo co? To bude asi málo účinný tenhle ten útok. Dáme si Hydrodium. Stamina increased. A to vlevo je životnost? Ne, teď mi to upilo. Sakra, počkat. Zmáčknout, pustit, zmáčknout, vypít. Žádný efekt. Solarium, jo, to je to ten výbuch, jo. Kostru nemůžu nějak zabít. Asi ne, kostra už je mrtvá. A to odstřelí daleko, tak to je dobrý. Mrtvej.
další dva. Já budu používat teda tohle. To tři dokonce. Vypadá, že je lepší. Tak teď ten kravál toho deště musíte slyšet i vy. Není možný, oni mě tady zabijou. Já jsem měl hodit solárium. Tak to hodím teď. Takhle. No, všechny to nezabilo, ale doufám, že je to pořádně zranilo. No, a ty jsou tady oba, z obou stran, co já budu dělat? Aha, to není dobrý, tohle to vůbec. Já už jsem na konci někde. Musím takhle všechny na jednu hromadu. Zkosit. No, už mi to nějak nejde. Jsou zlí. Nasekám jim nohy. Ty co, bojíte se? Vůbec nepoužívám tenhle ten útok po hlavě. No, jau. Tak o nich tady jejich nekonečno chodí tady furt. Já jdu pryč. A nemůžu jít pryč. No, co to je? Tohle to? Vlastně lezou furt další a nemůžu nic dělat. No co to je? No, co? No, ne, nevím, co tady mám dělat. Když jsou z obou stran, jich tam nekonečno. Musí hydrodium. Znova. To jako stamina je ta životnost, jo. Řekl, že se tomu má říkat stamina. Ještě vypiju tohle. Jediný, co tady můžu dělat. Tak a rychle pryč. Já tam nemůžu. Asi je tady musím všechny zabít, nebo on tam ještě někdo byl. To je šílenost. Tamhle to číslo za skóre, to je asi level, jo. To je blbost. To nevím, co to je. No tak to je teda divná hra tohleto. Takže dáme si easy. Jo, už je to tady. Tak, já jsem si tam nechal tři životy nebo co? Dáme si chlapa. Takže, u městský brány. Foretold, co to je? No, nějaký test. Přijímací test asi. Že musím všechny porazit, abych jako dokázal, že jsem toho den. Sekám sem tam. Já půjdu, co když půjdu co nejrychlejš, abych tam co nejrychlejš došel. Tyhle ty jenom tak jako projdou. Tyhle už asi neprojdou. Ne, to není dobrý. Musím takhle píchat dopředu, protože to je odstrčí zároveň. Čekaj, já ho tam nechám, on tam stejně přijde novej, takže je úplně zbytečný ho zabíjet. No, ale aspoň by nepíchal dozad, že jo, kdybych ho zabil. Čekat, vezmeme si tady flašku. No, to byla síla. Hits 52. Hits 25. To asi, že umřu, tak ono se mi to resetuje. Hits, to je podle mě, kolik jim beru, když je seknu. Takže tím beru 25. Jo. Až budu mít někde zase červenou flašku, tak se podívám, budu na to dávat bacha. Jestli to... No, už jsem tady. Jo, a tady takže já všechny musím opravdu vyvraždit. Já jsem myslel, že jsou tam náhodně. Se tam objevujou. A ono jich je asi určitý počet, který musím vyvraždit. Hodíme tady flašku ohnivou. To mlácení po hlavě je úplně k ničemu. Trošku jsem je pokuchal. No hotovo. No to vlastně to je lehčí obtížnost. No. Tak mezi zdma města. Vlezu tam a zničím nějakou pečeť. Asi na těch vratech.
On dávat bacha na nějaký bodáky. Hit 37. No hit. Jau. Jak to? Když jsem tady byl bezpečí přece. Vlastně. Jo, aha, tam je taky díra. Já myslel, že tady jsou mezery, kde je bezpečno. Němu to samozřejmě nic nedělá. Moment, hodíme flašku, i když je tady jenom jeden nepřítel, ale... To tady nevím, co vyleze teď, takže jdu radši dopředu, teď mě to zabije, tak. Tady z toho vylejze, a oni pak vylezou z té druhé díry. Jo. Dvakrát vylezou z jedné. Dobré. Ty rychlí vylezou dvakrát, třikrát dokonce. Jasný, tak to abych měl oko na těch pichlácích. Točit, chci otočit. Pekelná věc, tohleto. Nemůžu stát na místě. Musím koukat jenom pod nohy a teďka rychle jdu. Vůbec na nic nekoukám. Kdybych je mohl třeba do těch bodáků šoupnout, to by byla větší sranda. Otoč se! Já si ještě hodím tuhle flašku, jestli to stihnu. Se v bodácích a úplně jim to je jedno. To otáčení je strašný. To už je po mně? Já jsem měl jenom ty tři životy, no. To byla chyba. Teď to nezůstává nastavený, já to musím nastavovat furt znova. No tak já nevím, co si mám vzít. Ta ženská mi přišla, že má ten meč delší, ale nevím. Skoro musí chlapa. Zase, to je nějaký ten otvírací test. Tam začne můj úkol. Hit 37. Teďka si vemu červenou. Hit 52. Takže teď mám sílu, jasně. Takže musím dát bacha, nesmím umřít, abych měl tu sílu furt. To jsem kuchnul zatímco běží. Čekat, tohle bych si mohl vzít. Odstrkám. Teď další flaška. Takže budu mít hits. 67. Pojď, nějaký takhle hezky seknu. Ty odletíš. Ani na mě nedošáhneš snad. A umřeš. No padají rychle teďka. Je to dobrý. Akorát kdyby chodili třeba jenom ze předu, tak by to bylo dobrý. Ale jak se musím tak trapně otáčet a oni do mě píchají z obou stran. To není úplně nejlepší. Ale ta životnost mě pomalu, ale jistě stejně ubejívá. Tady mají strašný dosah. Tuček tady je. Hodíme flašku. Další flaška. Aha, to už byly ty poslední. Tak dostaň se za zeď, z mužů a oceli. Do kouzelníkovy ruky. Asi ten hrad je kouzelníková ruka. Ježíš, to jsou tyhle ty bodáky. Já nemám rád. Když jsem ho sesekal, to zase jo, ale nemůžu chvíli stát na místě. Rychle co nejdál
Doběhnu. Hele, tohle je další útok. Skrčenej. Méně účinný, ale další. To se tady hodí, když oni nemůžou úplně ke mně. Jsem měl se trošku dál, ale dobrý, já mám velkou sílu. Teďka otočit. Nedošáhnu, škoda. Zabitej. Točit. Počkám, až se posune obraz. Parchant. No, takže teďka nechce, abych na něj došáhl. To je to. To není dobrý. Rychle tuhle flašku. Stejně si umřu. Tyhle ty flašky nic nedělají, ty Ethereum. Žádný efekt furt. No, možná až budu mít nějaký něco. Tady má strašně krátký ten meč, to je strašný. Oni mají kopí, já chci taky kopí, to je nejlepší zbraň. No, tak jako co s tímhle mám dělat, už jsem zase na pokraji smrti. A hlavně už jako umřu a mám zase útok 0, jo, nebo 25, no, to je, což je 0. Ježíš, já na to ještě vlezu. Vlastně. No, jsem dál. Jsem v městských uličkách. Zora. Zorský zlo nějaký je tady. Nějaký obr nebo co. To lezu tak strašně pomalinku, jo. Jestli jsem na té šipce. To asi celá hra je. Tady ta mapa, až dojdu do hradu, tak jsem na konci. Ježiši, tak tady na to. Mám asi sekat takhle nahoru. Co to je za hnus? Se jako přišel podívat jenom a odešel. No jo, přišel, odešel. Ale mají sekery, ty už nebudou mít takový dosah, takže... Třeba to bude jednodušší. Já bych potřeboval větší sílu, co tenhle ten... Co tady dělá? Co tady otravuje? Ježíš, už jsou tam zase tady ty starý známý. Se dvě mouchy teďka. Jako nevím, jak proti ním mám bojovat, když jdu z obou stran. Ptáci mě tady zabíjejí nebo nezabíjejí? To sekání nahoru jim nic nedělá, tak nevím. No, co já mám dělat, když ještě jdu z obou stran? No tak to mi vysvětlete tohleto. No. Co je tady takhle tímhle trapným způsobem zabiju, tak přijdou další, já jdu radši rychle dopředu. No, konečně jedno ptáka jsem sejmul. No, tenhle co je vysoko, toho nevím, jak mám sejmout. Když dávám horní útok, tak mu to nic nedělá. No, jak ho mám sejmout? Leda takhle dopředu. No konečně. Otoč se, ne, pro boha. Ježíš, co je zase tohleto? Do kolene. Trefuje ho to, abych řekl, že ne, nic z něj nelítá. Jau. Zase z obou stran, nějaký parchanti. Ne, to mi nic nedělá. Asi použiju Ethereum, to... Já můžu použít dvě flašky najednou, jo. Počkat,
Takhle. Aha. To je tak rychle po něm, jo. Není po něm. Jau, po mně je. Do kolena, když ho mlátím, tak nic. Tomu je úplně jedno. Co nějak dodělat? Stoj, střídaj. Budu mě praští do hlavy jednou, jeden po druhý, druhý. Ne, prostě se na něj ani nedošáhnu na něj zkrátka. No tak to je strašný teda. Ne, moment. Já chci, aby mi to ukázalo, jak to mám hrát. Ještě se podívám, jestli mi to náhodou neukáže nějakou tajnou věc, ale jinak normálně končím tohle. Na tohle nemám nervy. Se podíváme. A tak hezky to na začátku vypadalo. No, tohle je suprový. No, teď tam bude zaručeně nějaký demo, ale to bude asi jenom, že půjde a bude tupě mlátit jako já celou dobu. Nebo jestli tam bude něco. No počkej, k čemu byly ty Etherea? Celou dobu mi to dává flašky Ethereu. Možná je to na nic, jenom aby mi to zabíralo inventář. A nebo něco tam neumím. Tak ukazujte, tady ty mouchy hnusný. Jsem o ničem. Tady budou hodinu skládat tabulku vítězů. Tak ono mi to snad opravdu neukáže, jak se to má hrát. A opravdu to tady bude skládat hodinu teda. No tak na začátku to vypadalo jako, že to bude superová hra. Dokonce i takováhle mlátička ze strany by byla dobrá. Ale první, co mě o to odradilo, je to, že mám tu obrovskou postavu. Ale nakonec to nebyl úplně takový problém. Skoro vůbec. Ale ten největší problém je asi, že chodí z obou stran. Tady se za prvý strašně blbě otáčí a za druhý, i kdyby se otáčelo dobře, tak já s tím nemám pořád něco udělat, oni mají strašně velkou životnost. A já jako co s nima, já je můžu maximálně odstrčit tím jedním útokem. To je dobrý, ale oni mají ty kopí, který má na mě došáhnout. A navíc je jich tam hodně, takže stejně do mě řežou a já se nestíhám léčit, nestíhám je zabíjet. Jakmile jednou umřu, tak ztratím všechny ty síly, co jsem si vychvastal na začátku. Takže pak už to nejde už vůbec. No a třeba tady u těch obrů bylo vidět, jako byl jsem u nich jednou, jo, nevím jak na ně, ale jako co tady můžu dělat, tady mám tři různý útoky. Dole útok, ten odhazující útok, normální sekání a nahoru, takže čtyři útoky mám. Na ně fungoval jenom ten horní, tak já nevím co s ním a nemohl jsem se potom už k ním vůbec dostat. A nevím, jak jsem ho měl zabít, jo? On jenom tak trošku jako pokleknul. Možná měl pokleknout, já nevím, pětkrát a pak by umřel, ale to k tomu jsem se nedostal. A když prostě hráč nemůže nic udělat, jenom do mě řežou, tak to je k naštvání. Je zase jedna z her, kde mi to hraje na nervy. A to je teda docela málo her, ale tohle je zrovna jedna z nich, no. Je teda škoda, nebo tady ta moucha, co tam přiletí, jo, tak já na ní, ona když je v určitém místě, tak já ji netrefím ani tím normálním útokem, ani tím vrchním útokem. A ona se tam prostě motá mě v hlavě. A žere mě. No, takže ono mi to asi samo to neumí hrát, no. To radši neukazuje. Tam ještě pořád nosí ty písmena. Ale škoda, no. Jako poprvé, co jsem se dostal do hry, jak to vypadalo strašně. Ale pak po chvíli už to zase vypadalo v pohodě. Ale ta hratelnost je hrozná. A to zkusím ještě jednou, ale vůbec se mi do toho nechce teda. Že je vidět, že by to nemusela být úplná blbost. No, ale... Tak konečně poslední moucha odlítla. Teď by mu to mohlo ukázat, jak to bude hrát. Nějaký fígl.
A jestli ten fígl je jako ani jednou neumřít, abych měl pořád maximální životnost, nebo tu sílu. Což taky občas v nějakých hrách bývá. Tak to není úplně nejlepší. Hele, ukazuje to. Ethereum. No, to přeskočí, jenže obraz se posunuje strašně pomalu, takže je to úplně k ničemu, že se posune dál. A že by jako zabíjel. Dvakrát se k nepohlavě. Jo, takže to bude ukázka hraní zřejmě úplně náhodná. Náhodně to něco dělá, takže z toho mi to vůbec nic neporadí. Jasně. Já to zkusím ještě jednou. Tady si to nepamatuje to, co tady navolím. Což mě trošku... Ale to je ten nejmenší problém. To musí ženskou. No, tady to je teda, jak jsem pochopil, mapa celý hry, že ta šipička pomalinku leze strašně. A až doleze do hradu a tam zabiju hlavního nějakýho mága nebo co, tak něco. Začínám a mám hits 37, ale když umřu, budu mít zase 25. Jsem jako silnější teďka. Tohle je taky divný. Jo. Já si tady vyberu, co chci vypít. Potom to odpauznu a pak ještě musím zmáčknout a vypít to teprv. Jestli tady ještě nemám nějaký chmat nebo něco, co bych tady měl ještě dělat něčím, nějak. Já můžu hodně skákat. No, to je hezký, že můžu hodně skákat. No. Víc hitů z každého enemáka. Proč mi to tam napsalo? Jakže jsem teďka dostal 10 flašek, to nevím. Ale vezmu si tuhle a rovnou i tuhle. Asi můžu vybrat dvě. A teďka vypiju je obě najednou. Free life, jo. Jsem dostal život? Jo, já je můžu kombinovat, jo. Aha, takže ten éter asi zkombinuju třeba tamhle s tím výbuchem. Ono to bude silnější možná. Mám éter. Zkusím. To do něj seká, ale ono ho to netrefuje. Já bych měl velký hity. Čeká, jsou tady tři nepřátelé, takže já si vemu tady zničení obrazovky a pak éter do toho dám. A tohleto, kdyby mi to aspoň tady ještě psalo, co to je, no tohleto už zase nevím, ta voda. A dáme tam jenom éter, to zní tak jako výbušně. Vypiju to. Flame Brand. Cože? Hele, já mám nějakou speciálku. Ho! Jsem hezky nakuchal teďka. Ale ten největší problém v té hře furt zůstává, jo. I kdybych byl silný, tak pořád mě obklíčejí ze všech stran. Ještě tohle to teď nevím, odkud to vyleze. Mám ještě ten oheň. Sám dobrovolně zapíchnu. Že bude velký skok. No nemám to, vlastně. Jsem měl jen chvíli. Já si to můžu dát znovu, ale. Ale mám pořád hits 64, to je hodně. Takže chcípnou hned na dvě rány, to je dobrý. To oprčí, co jsem dělal blbě. No už jde z druhé strany, už je to blbý, teď musím mít oči nahoře, dole a všude. Ale tak jako to je jenom tady v tom levelu, to je v pohodě ještě. A skočím až k němu. Já potřebuju staminu. Sakra, umřu. Co když znovu použiju? A použiju úplně všechno, co se stane. Až tady jich bude víc. Kdyby to náhodou vybouchlo. Teď. Super zapr. No, tak je to asi kuchlo, ale mě taky. Ether. No jenže já už mám zase hit 25, jo, takže to už úplně zabitá hra.
využiju oboje. Tohle použiju teďka. Možná, když bych to taky s něčím zkombinoval, tak bych dostal víc. No, tak jsem tamhle uvnitř mezi těma zdma. Tady přijde nějaký hnusák a zdrhne. Dá si boss na konci. Solarium flaška. Ale já jich zkombinuju. Počkat. Tohle to všechno zkombinuju dohromady. Mám hit 52, třeba mi to dá něco. Tak mi to nedalo žádný hit. Ale mám silnější útoky a půjdu furt dál, když mě tamhle ten dostihne, protože stejně když ho zabiju, tak on se tam objeví novej, takže je to úplně k ničemu. Větší sílu. Na jednu ránu chcípnu, to je dobrý teďka. Tak pojďte, tady mám už konec, potřebuji párchám tenhle ten nejzákladnější, hele, tohle si ještě vemu. Kde jste se tady zase vzali? Parádní sílu. Mě tady zabije tenhle ten motel, nebo co to je. Ty parchante. No tak pojď. No. Teď si vemu sílu, já bych potřeboval životnost do prčic. Co když tu sílu zkombinuju tady s tím? To asi nechci s ničím kombinovat. Radši, ať mám vyšší sílu. No, jenže já teďka mi dá jednu ránu po hlavě a je po mně. No, to říkám. Já jsem sílu 97. A mám 25, no, to je super. No, takže já tady hodím bombu. Takovou obyčejnou. Hodím druhou obyčejnou bombu. Hele, mu padla hlava. No, takže jak ho mám sejmout? Jediný útok tenhle podle mě platí. No a teďka. Teďka nic, on asi jenom prostě takhle čeká, já ho tady musím párkrát asi zabít. Co mi to nezdá, si spíš myslím, že bych mu měl teďka nějak useknout hlavu. Když předtím upadla. Jo, do hlavy, no, aha, no. Jdu dál. Jsem dál? Tak tady je nějaká oblast mrtvých, to bude nějaký hrobařský území. Duchové hřvou někde okolo, nebo co tam říkali. Ježiš, to jich je. No, dobrý, no. Tak klasický problém, no. Ze všech stran já se nemůžu vyhnout ničemu. Duchy, který to vypustí, mě taky zabíjejí. Já musím přeskočit a oni jdou jenom rovně. Teď mě to zabije. Takže taktika je tady jiná. Tady jdou všichni jenom aspoň z jedné strany. Akorát, že jich je hromada. Já se přes ně nedostanu. Použiju všechny, nebo použiju dvě flašky. Štít? Ale jsem vykouzlil z toho štít. Že jsem nesmrtelný chvíli.
A že jich je tady milion a vlastně skoro nekonečno, já se nemůžu pořád pohnout dál. Jsem smrtelný a jak to, že mě ty duchové nezabíjejí, asi jezdí moc nízko pode mnou. Když mě to jako jezdí přes nohy, tak nevím. Předtím mě to zabíjelo, už mě to zabíjí. Asi opravdu jsou jezdí moc nízko, tak je to v pohodě. Takže musím být vepředu. A nebo to přeskakovat. No. Je, nemůžu přeskočit. A jak to, že tenhle ten prošel? Mě zabije, jak na mě šahají. Lezou nějak divně přes mě. Už tady je asi konec. Ne, ne, to bych chtěl moc. Když jsou daleko, tak na mě plivou. Jsem měl skočit, když už tam byla volná cesta. Se nedá, tady prostě on stojí ve mně, já ho nemůžu nijak zabít, protože je moc ve mně. Abych odešel, tak bych musel kus zpátky. No, tenhle ten zase chodí z druhé strany, najednou jeden se rozhod. No, teď stojí ve mně, já nemůžu nic dělat. Tenhle ten mi bude plivat dozad. No. Stojí ve mně, nezabíjí mě. Protože někdy mě zabíjí, někdy ne, nevím. Myslím, že když na mě šahají, takže mě zabíjí. Ty ukazatele dole ukazují jejich životnosti. Takový pidi ukazatelíček, jak moc mi je plná ta červená výplň. Ale tohle je teda hrozně nudný level, tady jenom jdu a furt ty samý nepřátelé dokola. Konec, že by to jinde bylo jinak. Jsem tam došel nakonec, no tak tohle byl hrozný level. Blablabla, nějaký horory. Mám ho poslat zpátky do pekla. Co? Něco se děje. Ale ne. Dobrý, vykuchal jsem je. Ježiš, díra. Dávej bacha na díry. Dobrý, no, to mi řeknou, když už jsem do ní spát. A je, zase tyhle ty hlavouni. Počkat, dávej bacha na díry, to vůbec není vidět, tady žádná díra. To jako teďka tam zase znova spadnou do té díry, nebo co? Oni se taky bojej. Hm, super, no. Teď si vezmu flašku. Když smíchám tyhle ty dvě. Dostanu štít. Hm, super. A zabiju se. Oni stáli úplně na kraji té díry. A je po mně. To je škoda, že je to taková blbost. Protože to vypadá jako, že to má potenciál. A proč je tak blbě udělaný, sakra? Škoda, no. Podle mě to mohla být dobrá hra, ale... Za první to hrozný ovládání a ta hrozná hratelnost, že ty nepřátelé chodí z obou stran, nedá se jít proti tomu pořádně nic dělat, anebo to neumí. Zajímavý, že se tam dají kombinovat ty flaštičky, mohly by být teda popsaný, abych viděl i co tam, když už je seberu, tak abych viděl co to je, ale asi to není takový problém, protože jsou jenom čtyři druhy, člověk zapamatuje. Jo. Dvě už znám, tři znám, neznám akorát tu vodu, takže já vlastně znám všechny, no, tak si nemusím na ní stěžovat. No ale pak se musí nějak kombinovat a dělají různý věci. Tak to je zajímavá věc. No ale ta hratelnost, jako když mě tam dvě hromady nekonečných nepřátel oklíčejí z obou stran a jen co je, tak jako vymlátím, že na tom ztratím skoro celý život, tak už jsou tam znova. No tak tohle není vymakaný. No to je škoda, no, protože jinak to vypadá docela dobře. Ta část, co není hra, vypadá ještě líp. Ale ta samotná hra taky není úplně k zalození ty obří nepřátelé, jak jim tam potom musím useknout hlavu a takový věci, tak to vypadá pěkně, no. Ale jinak teda jako... Takhle když to dohraju a mluvím o tom, tak se mi to líbí. Ale jak to zapnu a začnu to hrát, tak je to strašný, no. Už jenom to, že když se chci otočit,
tak musím držet tlačítko, sekání nebo skákání a dát na druhou stranu, počkat, až se otočí a pak teprve bojovat. Proč se prostě neotočí automaticky, když dám na druhou stranu? No, tady oni píchají, on nemůže nic dělat pořádně, no. Prostě je hrozný. A samozřejmě ta nejhorší věc, že když si sbírám tu vzácnou flašku, která zvyšuje útok a pak umřu a jsem asi úplně slabý. Prostě blbý. A to ukončuju, teda nevím, jaký tomu dám hodnocení teda. Vypadá to hezky, hra vypadá hůř, ale hraje se to úplně nejhůř. Ale přitom potenciál to má. Jsem chvíli přemýšlel i nad odpadem. Takže nevím. A nechci hodnotit nějakou hru, která třeba má hezkou grafiku, ale jinak je úplně o ničem. Jako třeba ne odpad. To je potom k ničemu. To má být obrázek, když to má být jako mít lepší hodnocení. Ale to hra, když se to nedá hrát, tak je úplně jedno, jak krásně vypadá menu. No nic, tak já to vypínám. Jsem z toho zklamaný. Kdyby to byla úplná blbost, tak řeknu, je to úplná blbost. A když vidím, že to mohla být dobrá hra, je to škoda, no. A půjdu losovat hru na příště, takže si tady zapnu tohleto. Přičtu tady Martinovi 30. To máme na 70. Za, ten chtěl ty ninja kočky, to už jsem zahrál na mesu. Potom Vyřiďovi taky 30. To je 90. Za Pocahontas. To byla super hra. Takovou jsem ještě nehrál, to je zajímavý. Že za celou dobu, co hraju hry, tak jsem takovou hru ještě nehrál. Zvláštní. To jsem nečekal teda. Byla příjemná, milá hra. Počkat, bych tady zakecal různé věci. Odečet, musím zapnout. Odečíst posílení platform. Tak potom tohle už mám skopírovaný, jak si to skopíruji ještě jednou. A vylosuju platformu, ze které budu losovat. Tak, teďka to byl často Mega Drive a NES. NES je tam často, to je jasný, protože je hodně posílený. A zas to bude jedno z toho, jo, bude to NES. Takže něco z NESu. Kde to máme tady? Tak já losuju hru z NESu. Stunt Kids. Jsou nějaký kaskadérský děti. Jakmile je tam napsáno Kids, tak se toho trošku bojím. Že to bude nějaká dětská hra se šaškama. Ale doufám, no to by vlastně mohla být taky, no. A doufám, že ne. Šašky nemám rád. No, i když na druhou stranu, když si vezmeme na PlayStation třeba takovou hru Twisted Metal, tak tam je hlavní záporák, no hlavní, hlavní poskok záporáka je šašek taky. Takže vlastně záleží jak kde, no. Nebo šašek, no jo, je to takový clown s hřící hlavou, no. Takový zábavný. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady odznak pod kameru s vaší přezdívkou a nějakou schopností. Zároveň si zvolit platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude NES a na tom Stunt Kids předpokládám plošinovku. Doufám, že tam nebudou klauni. A když jo, tak aby jim hořely hlavy. Ale jinak nevím, co by to mohlo být. No. Nějaký kaskadérský děti. No. To je jako Ninja Kids, nebo takový podobný kidi. Ninja Kids to bylo zrovna docela dobrý. No. A nejhorší je, když se ty vývojáři snaží cílit tu hru jako na děti. A přitom to neumějí. A to je potom hrozný ze všech stran. Třeba když se vrátím k té Pocahontas. To je asi pohádka pro děti. Tak to bylo super, že to nebylo trapný, přiblblý,
a dělaný jako, nebo bylo to dělaný pro normální děti možná, nebo normální lidi. Tak nějakou takovou hru bych chtěl. Tak doufám, že to bude něco takového. No, to asi nebude, no. Kor na NESu, tam by to bylo asi ještě, ale tam by mohlo být taky, proč ne, jo. Bylo by to sice složitější, horší barvy a tak, ale taky by to mohlo být super. Ale pochybuju, že tu Pocahontas něco někdy překoná. Tenhle ten typ hry, že bych ještě objevil něco takového, co jsem v životě neobjevil, to asi si myslím, že se nestane, ale tak jako minule se to stalo. Tak třeba za dalších 40 let se to stane podruhý, no. Nevím, uvidíme.